Čet, je tady další drama, které jsem neměl na bucket listu tento rok. A to je Cookiesman drama. Okay. Což je jako neskutečné. Streamer Modesto propustil svého střihače Cookiesmana. Byl prý namyšlený a ponižoval druhého editora. On tady je v chatu, Cookiesman, ty vole. No tak to je v prdeli. Pokud náhodou neznáte Cookiesmana, tak to je můj asi druhý nejoblíbenější účastník Clash of the Stars. První je Bejros a druhý je Cookiesman. Jo, jedinej, kdo by přebil Cookiesmana, by byl Brunsla, kdyby šel do Clashe. To by mě udělalo radost, ale to je asi můj druhý nejoblíbenější jako zápasník. Jo? To je opravdu, to prostě, to stojí za to. Jo? To, jak točil, jak Humy dělal burgery, to já to miluju, to video. No, takže máme tady drama opět mezi editorem, nebo respektive nějakým moderátorem a streamerem. Okay, takže já už se těším, až nabídne Speakříček. Speakříček viděl tady ten článek dneska v 10.18 a myslím si, že už ve 3 hodiny volal Cookiesmanovi. Čau Cookies, měli bychom pro tebe zápas proti Modestovi, jdeš do toho. Jo, a až na to kejvnou oba dva, tak přijdu do toho Clashe a Speakříček je bude uvádět a řekne, no, tak to už to máme po... Co to bylo? To nebyl Halien Aziam. Kdo to tam byl, vole? Caesar a ten druhý, který nevím, jak se jmenoval. Tak to máme po Caesarovi tady druhý zápas moderátora proti streamerovi a já jsem slyšel, že úplně ve stejné pozici je Hisense s Checkloudem. No tak uvidíme, jestli to dopadne a budeme tady mít třetí zápas streamera proti moderátorovi. Já ho úplně slyším, ty vole, úplně ho slyším prostě. Miláček žen a vetešníků Cookiesman byl propuštěn jakožto střihač streamera Modesta. Na svém TikToku vše vysvětlil a označil to za Modestovou největší chybu. Já to úplně slyším v hlavě. Úplně v hlavě slyším tady jeho hlas. Viděl si tu největší chybu, jak on to říká tím svým stavem. Úplně ho slyším. Zdá se, že však vše nemuselo být tak, jak tvrdil. Modesto nyní o kauze promluvil. Cookiesman se měl podle něj povyšovat a urážet druhého editora. Ten se nyní exkluzivně vyjádřil produkci Anti-YouTuber. Jeden z nejoblíbenějších zápasníků pátého gala večera bojové organizace Clash of the Stars, Ladislav Gál alias Cookiesman se dostal do sporu se svým bývalým šéfem Modestem. Modesto je streamer, kterému Cookiesman stříhal videa. Z určitých důvodů se však rozhodl, že ho propustí, což zápasník Clashe nevzal zrovna nejlépe. Čau Brunslice. Na svém TikToku vydal v celku ostré vyjádření, které z většiny podle Modesta nebylo založené na pravdě. Cookiesman lže? To snad ne. Ten se tak nyní k celé situaci vyjádřil a je to poněkud zajímavé. Je to tak, jak tady píše. Už skoro 2 měsíce nejsem editorem. Ne. Chcete vidět, co se vlastně stalo? Tak já vám to řeknu. Aha. Byl krásný večer, svítily hvězdy. Ano. Pozdní večer, 1. máj. Krásný, pochopil jsem referenci. Serem na p***. Já vám to řeknu rovnou teď. Modesto se prostě přidal druhého editora a se spolu spolupracovali, když mu od začátku říkali, že mít 2 editory je kravina. Třeba More byl jeden z nich, kdo to říkal, ale prostě se nedal říct. No a počas... Hej, pozor, říkal to More, takže to je důležitý. Se si pak jako zvědomil, že hele, možná fakt měli pravdu, že 2 editoři jsou zbyteční. A tak se rozhodl mě vyhodit. Člověka, který mu vybudoval kanál. Kej, proč je doslova, kámo? Cookiesman Modesto, situace mě a žaluda. Co to je? Co se stalo? Co to je, vole? Protože je tak, že večer mi napsal, že hele, končíš, potřebuji, stačí mi jeden editor, já vlastně nechávám, protože má ten zápal, utvrzím tu lojalitu a tak, a prostě takový ty sračičičky prostě. Aha. Jak to známe. A jak řekl, tak udělal. A druhý den už jsem neměl přístup, což jako mě nesere. A mi stala jiná věc. A to já jsem tam několik videí, jedno skvělé face to face, jsem připravil story tam, nějakou fazmu a tak. Aha. Já jsem to chtěl ještě dokončit. Bohužel, už, tak to myslel definitivně, tak už tam nebyla možnost. Takže jsem videíka prostě musel smazat. Takže jste i kvůli tomu přišli o hodně skvělého kontentu. Sakra. A to dokončili na pozitivní notě. Tak to, co říká Brichta, tak měl samozřejmě pravdu, protože to byla Modestova největší chyba, co udělal. Nejen to, že prostě už tam nechybí ta pravidla. Já jsem to věděl, já jsem to přesně takhle jsem to slyšel v té hlavě. Přesně takhle jsem to slyšel v té hlavě, když jsem si představoval, jak on to řekne.
Ah, to je krásný, to je krásný. Tady jste to, co jsi říkal, Brichta. Jdem na to, kurva. No, tak jsem vyhrál. Vydej záda. No, já se sebou nezdravil, čau. Já, no. Člověče. Tady tenhle ten kluk na posledním kl... Člověče. Tady tenhle ten kluk na poslední... Kámo, to jsem já, to jsem... Cookies prostě s Brichtou, jsem doslova já, když za mnou přijde nějaká holka a chce se mnou vyfotit a potom prohodí tři věty jako small talk. Tak tohle jsem přesně já, to jsem přesně já, když stojím vedle té holky, to doslova, jedna ku jedný. ...ním kleši, před věty... Aha, aha. Pořádný to, čo? Tyjo, to je Cookies! No? Čau Cookies, čau chlape, jak se máš? Kdybyste nevěděli, to je od Modesta. Od Modesta, takže... A kdy to? Už nejsem jeho editor, už nejsem. Jde Modesto, to spolu... Tak se šáš. Víš, přišel o takovýhle editora? Tak je to náš editor. Tak v ohni? Ty vole, chlape, opatrně. Tak to bereme my. Nos. Není tam prostě vidět ten cit, ta láska do toho a taky ta kvalita šla prudce dolů. Uvidíme, jak si dál povede, ale aha. Já to beru jako nový začátek. Kámo, to je doslova jak já, když jsem... To je prostě jedna ku jedný, co ti jebe. A brzy, už brzy se máte ode mě na co těšit. Bude to něco velkýho, něco pořádného a něco, co přečítá tato... Tak zatím mějte a čau. Aha. Poprvé se objevil v pátém gala večeru Clasha a hned si získal srdce mnoha fanoušků organizace. Svým osobitým, upřímným, svérázným postojem bavil mnohé diváky. Jeho zápas, do kterého nastoupil proti Kalubovi, se dá označit za poněkud smutný a nezáživný. Po prvním v celku vyrovnaném kole se Kaluba rozhodl, že z klece uteče. Kontumač je tak vyhrál Cookiesman. Začalo to jakoby a s tím Clashem, kdy v podstatě Cookiesovi začala narůstat čísla. Všímal jsem si toho, jak to toho člověka mění. Tak jak to bývá u některých lidí, vysvětluje Modesto SM videu. Clash mě trochu změnil, tož pravda. Avšak nemyslím si, že by Clash byla věc, která se podepisala na mé práci pro Modesta, říká Cookiesman. V Clashi měl zatím jeden zápas a byl to pro něj zřejmě jeden z jeho největších životních momentů. Nepopírám, že jsem Clash využil Style Vision jako takový svůj kariérní vrchol a že se tím chlubím, avšak jen v rámci show. Jestli se v bojové organizaci někdy objeví, do budoucna ano, potvrzuje, že zápasit určitě bude. V rozhovorech se prý nehezky vyjadřil ke druhému editorovi Modesta. V některých rozhovorech, kde Cookies byl, tak se nechutným způsobem povyšoval nad Lolka. V jednom rozhovoru například říkal, že on stříhá ta důležitá videa a Lolek takové ty blbosti. Dost často se povyšoval, zkazoval ho, absolutně s ním nespolupracoval, nepobírám fakt, že já a ten druhý jsme moc dobře nevycházeli, ale docházelo ke schazování jeho osoby. Aha, ty vole, tak to sem pustit. Kej, Modesto. Mohl se nám tady takový nešvar. Menší nešvar. Poslední dobou se prostě na internetu začalo řešit to, že už Cookies není můj editor. Je to zhruba ty dva a půl měsíce zpátky, kdy vlastně jsem Cookiesovi napsal, ukončil jsem s ním spolupráci, nechal jsem si Lolka, popřáli jsme si hodně štěstí do budoucna a tím to končilo. Cookies mi napsal, hele, OK, v pohodě, zároveň budu rád, když dál budu ve tvých videích, chtěl bych, aby ty jsi byl v mých TikTokcích a podobně. Já jsem jako s tím neměl problém, napsal jsem, že je úplně v pohodě. Bohužel jsem nečekal, jakým stylem se objevím v Cookieho TikTokcích. Se na to kouknem, budeme si to průběžně nějakým způsobem komentovat. Já taky musím zareagovat, kámo, já taky. hele, v první řadě, jakože zklamu všechny ty, kterých si myslí, že tady rozjedem nějaký totální beef nebo nějaký drama nebo tak. No, jmenuje se to Cookies ze mě udělal ty. Vyšel o tom článek na anti-youtuberu, takže svým způsobem... Jestli chcete nějaký drama, nějaký hroty, tak jste tady dneska špatně. Z mý strany to bude všechno prostě. Sakra! Ale já se to stejně podívám. Čistý? Nebo... Ale anti-youtuber čtou doslova tři lidi, jo. Já. Já, Vojta a Žalud. My tři. Budu absolutně žádným způsobem špinit Cookiese. Zase na druhou stranu určitě řeknu nějaký pointy, který on třeba překroutil ve svém nějakém tom videu nebo takhle, tak je uvedu prostě na pravou míru. Je to tak, že tady píše. Už skoro dva měsíce nejsem editorem. Chcete vědět, co se vlastně stalo? Tak já vám to řeknu. Byl krásný večer, svítily hvězdy, na p***inky. Já vám to řeknu rovnou teď. Modesto si prostě přidal druhého editora a chvilku se spolu spolupracoval, když mu od začátku kámo, říkali, že mi kolik komentářů vytvál. Prostě se týká Cookiesmana, co těbe. Budeme na to celý koukat, ne, já chci jenom kousek jako rozklikat si, uvidíme, jaký to bude. Pina.
Zastavím. První věc, první taková jako lež, možná bych řekl. Okay. Ani Cookies, ani Lolek mi neřekl, že tam mít dva editory. Jenom uvádím na pravou míru. To a Mori byl jeden z nich, kdo to říkal. Jo, Mori to říkal, ano, to je pravda, ale ani Cookies, ani Lolek. Ale prostě si nedal říct. No a po čase si pak jako zvědomil, že hele, možná fakt měli pravdu, že dva editoři jsou zbyteční. A tak se rozhodl mě vyhodit člověka, který mu vybudoval kanál. Člověk, který mi vybudoval kanál. Mám to nějak komentovat? Myslím si, že se asi jako každý názor na tohle to udělá sám. Protože je tak, že večer mi napsal, sakra! Že hele, pravda? Sakra, no tak ale vybudoval nebo nevybudoval? Jak si to rozumím? Potřebuji, stačí mi jeden editor. Ano. Já vlastně nechávám, protože má ten zápal. Ano. Vzím tu lojalitu a tak. Ano. Víte se... prostě. Jak to známe? Frér říká, že jsem mu psal jak to všichni známe. Napsal jsem mu, kámo, relativně obsáhlou zprávu, napsal jsem mu ji hezky, napsal jsem mu ji opatrně. Rozhodně jsem nenapsal nic jako ve stylu, hej kámo, prostě sorry, ale tvý edity už stojí za hovno, proto jsem se rozhodl nechat si lolka a tebe vyhazuju. A já chci vidět, jak editoval Cookiesman, kde to zjistím? Tady třeba, čekaj, GTA RP, ok, to zase jako ne úplně, best of květen. Ještě než video zpracování, Cookiesman. Dvě fialový soucajk, ale jako... Čemu myslím, ne? Nekecej! Nekecej! Nevím, co to je, ty p***a, ale nekecej! Myslíš ty dva geje? Ne. Mabar, ten je hezký s tím. Tak ty odsuzuješ p***a. Jo. Ty vole, já neodsuzuju. Jako Mabar ho musí zničit. Já nevím, ty vole, proč já platím toho Vojtase. Kdybych vzal Cookiesmana, to by byl edit aspoň do prdele. Cookies, kolik máš měsíčně zhruba příjmy? Řekneš to aspoň zhruba, jako v rozmezí třeba? Běžný příjem zde uvádět nebudu. Dobře, tak kolik jsi dostával za edit? Dostával jsem podíl z YouTube, bylo to průměrně 2 kilo. Aha, no a co kdybych ti dával 300 za jedno video denně? Hele, sorry, Vojtas je prostě drahej, ty vole. Já prostě potřebuji úspornější editory, sakra. Chápeš, no? Se dá nic dělat. Ano. Ano. Nevyhazuj ho plus. No nic, Cookies. Cookies, budeš aspoň v tom, budeš v sedmičce kleše, prosím, řekni mi, že budeš. Prosím, řekni mi, že jdeš do sedmičky kleše. A ty mi určitě řekneš, že to je tajný nebo něco. Ale tak pokud nejdeš, tak můžeš říct, že nejdeš, že jo? Hele, a jestli máš zakázaný o tom mluvit, tak když řekneš, je zakázáno o tom mluvit, tak to beru jako, že ano, a pokud nejdeš, tak to je ne. OK, fintu udělej. Máš se na co těšit. Výborně. Výborně, je tam Cookies, let's go. Prostě týpek to dropne do chatu, jak repeři z vesnice. Big things coming soon. Doslova takhle to tady dropnu mi do Twitch chatu, ty vole. No, jako hele, zcela upřímně, je třeba k tomu ještě vůbec něco říkat. Já myslím, že tam nic asi zajímavého. Ježiš, tady je zase tady ten článek. Já si myslím, že tam reálně asi nic moc jiného nevymyslíme, ne? To asi to je taková p***. Každopádně, jakože já Modesta neznám pořádně, jo, ale nevím, jestli potřebuješ úplně takhle jako vlastního editora v moment, co ti ty videa vydělávají 200 jako kat, ty vole, nevím, no. To jako nevím.